Páni a dámy, vítáme vás zase opětovně u výkopu. Tady u Macka je hezky, ale je to složité a těžké na práci. Co nás dneska čeká, samozřejmě minule jste mohli vědět, že jsme vykopali velkou docela část a dneska jsme si vybrali další kvadrant, aby jsme měli prostor pro ovečky a jiné věci. Tak, nevíme, jestli to stihneme, ale pokusíme se o to. Já si zalezu sem. Máca nejspíš bude nade mnou, jenom co tady doberu, tak jo, tak ať jsme spolu vidět. A UPI je. Máca jede jak fretka. Není to moje tetka. Je to takové docela divné. Když nevíme. Macek mě samozřejmě opětovně, pokud jste tady nový. A poprvé, nebo tak nějak, tak mě slyší přes Discord. Ale to není jako problém, aby jsme mohli spolu aspoň trošku komunikovat. A proč se tak děje? Co tady vlastně vůbec tvoříme? Proč tohle odkupáváme? Jestli jste nevěděli první část vertikálního gameplay, tak rozhodně jde o to, že mě napadl nápad a tak ho realizuju tímhle způsobem, abyste nepřišli, pokud nemáte čas, samozřejmě koukáte na své mobilu a tak dál, tak se můžete podívat i na to, co se odehrává třeba ve streamu nebo mimo stream, jak jsme pokročili a jak stavíme. Jedu jako drak, jen tak. Doufám, že přijdou creeperové, ty nám lehče aspoň v ráci. Už zase nemám krumpáč. Ono se nezdá, kolik toho tady je. Jsme očekávali, že hlavně tenhle ten kopec bude z hlíny, ale není. Ale to nám nebrání v práci. Tak já to musím podkopat, aby jsme se viděli. Tak, usvítím malinko. Jo, maminko. Bych to mohl zkusit taky takhle, výjimečně zase. Pak tady máme návštěvníka. Třeba velký plán, proto tohle činíme tak. Aby jsme se na streamu nezdržovali a měli jsme i materiál. Mohli bychom samozřejmě zapnout kreativ, tvořivou, jako to dělají všichni děti. Nebo všechny děti přesněji. Ale to by nebylo takový, jak my si to přejeme. Ty jsi to pěkně projel až do zádu, tyjo. Jako pochvala. Když chvála smrdí, ale pokud není vypraná. Tak, lup tam s tím. No, tam si dej radši pozor, vezmem to takhle teďka dopředu. Ty běž po pravé straně. Tam jak stojíš, tak jeď normálně dopředu k těm ovečkám, co máme už chycený, ulovený. No a co nepleť si prosím tě pravou a levou. Tohle je levá. Tady je pravá, koukej. Tady jak teďka budu kopat.
Ne, někdo po mně fajtí. Už zase skelouš. Pojď ty šupáku. Dobrý ty. Tak. Víš sem a já budu tady vedle tebe. Šup. Já budu na tyhle straně, že je, seš lépe vidět, víš? Já nemůžu být na levé straně, musíš jít na pravou stranu. Uch jo. No, super. Tak, tady vedle sebe, šup. Pecka. Já jsem pak nervózní z toho. To já se kvůli bouračce. Tenkrát, jak jsem jel se sousedem. A skřípla Avia, nebo co to bylo. Jej. Neboj se, jsem tady. Tady kousek od tebe. To je materiálu, tyhle. Toto bude muset vypalovat. Musíme si najmout robota. Kde je? Už jsem taky dostal teďka. Hele, nahoře. Pojď se schovat. Ahoj, jsou tu dva? Kdo ne, hoši, bacha, za tebou. Padej. Já ho sejmu. Aspoň takhle, hlínou. No. Jdu na tebe. Okej. Okej, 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 tak nekoukej. Tak to už je moc, jako. Já jsem vás nepozval na hambáče. No ale to snad vypadá, že to bude celý hlínan, což by bylo super jako. Ale pochybuju. Jej, máme místo. Tu jdu uklidit do bedny. Počkat, tady je kobl, jo? Tak si to pamatuj. Tak, já to tady rychle srovnám. Musíme to posvítit. Ale no tak. Je, vidím dalšího pavuka. Je nahoře, nebo přivolám k sobě. Volím si tebe, Bearblade. Bum. Dobrý, vládl jsem. V cajku. Asi nám ten sud nebude stačit na to, hele, macura.
Tak, tohle, tohle a jedem. Čiže nám bouchnul tady creeper, no. Kdybyste náhodou nevěděli, tak to jenom zmiňuju. Teďka. Co, nejde ti to sebrat? Tak já to seberu za tebe. Udělám to ručně klidně. Poslední krumpáč, vidím to tak. Jedeme jak draci. A čas se pěkně ztrácí. Soused malinko zvrací. To by asi nešlo jako skladbu, co myslíš? Na tu hlínu já vezmu tady ten bok. Ještě. Nešlo by to, já si myslím. Tak. Pojď, ještě zarovnáme tamhle ten předek a už nám jinak nemá a nevybývá čas. Jsem bez lopatky. Poslední lopatka, tak je to úplně jasný. Já spadl do díry, ach ne. Tak. To je tvůj blok a já mám tady ještě dva. Jo, tohle nemůžem dát pryč. Ještě můžeš tady ten kousek, to stihnem. Kaput. Tak jo, páni a dámy, doufám, že se vám to líbilo. My se s váma pro tento vertikální gameplay loučíme a budeme se na vás zase těšit příště. Nezapomeňte samozřejmě, pokud chcete dát odběr, ať vám něco neuteče a zapnout si všechno oznámení. Máca asi nepozdraví zase opětovně.
Za 15 minut, vy to vidíte sestříhaný, jsme toho udělali zase o kus více, než jsme si přáli. No a já bych se vás mohl taky vám ukázat. Takže čau.